Trenére, takže máme za sebou čtvrtý zápas, 12 bodů, zatím jsme 100%, ale nejprve pojďme zhodnotit dnešní utkání s Lukem, které skončilo 4-0. Soupeř kladl tuhý odpor, první poločas byl dobře organizovaný, my jsme věděli o poločase, sice jsem zvýšil trochu hlas, ale řekli jsme si, že je to o první gólu, první gól se dostavil, otevřel to, protože z nich to tak jako jak kdyby spadne, už nemají co bránit a pak už to byla vyloženě z naší strany, nechci říct exibice, ale byly tam pěkné akce, přehrávali jsme soupeře úplně v přehledu. Co znamená zvýšit hlas v kabině? To se asi zeptejte kluků, některých. Co říkáte na 3 penalty, které si myslím, že byly, a 3 proměněným Patrika Naňáka? To je docela jako slušné. Dvě jsem určitě viděl, protože tam na tu vzdálku na Martina Zvonička, to si nejsem jistý, protože to jsem neviděl, ale ty dvě, co byly, tak 100%, Martin říkal, že ta byla 100%. No a 3x na jednoho golmana střílet během jednoho zápasu 3 penalty, pro mě nic skvěle. Nevěřil jsem na třetí, už jsem nevěřil. Jak jste spokojený s 12 body po 4 kolech? Jo, je to začátek snů. Někdo říká, nejsou soupeři a tak dále, hobby. Měli jsme zepředu, měli jsme velmi se kvalitní družstvo Luhačovicí, měli jsme ze středu mužstvo, teď jsme měli mužstvo ze zadu, je to takový průřez krajským přeborem a nejde říct, že jsme měli také soutěže. Dobré. Teď nás čeká dvoj zápas. Nejprve pohár Zlínského kraje ve středu Levšové a potom v nedělu s tím svým týmem hrajeme u nich zápas mistrovský. Jak se na to připravíme? Připravíme se na to tak, že dáme v tom pohárovém utkání šanci klukům ze širšího kádru. Některé dolečíme, budeme se snažit dolečíme zranění, David Řehák, Vlček, máme tam nějaké absence a spíš na 100% mě zajímá nedělní zápas za 3 body v soutěži. Nereš, děkuju za hodnocení, za první hodnocení na kameru. Nemáte za jak. Týmu děkuju. FC Brumova, ať se vám daří. Nemůže. Jo, díky. Mají tak i tvoje hodnocení, výsledek 4-0 s Lukem. Tak první poločas nám až tak nevyšel, jak jsme chtěli. Nebyli jsme vůbec na balónu. Nešlo nám to, já jsem kazil nahrávky. A bylo to takový nefotbal, doma se nám to až tak nedaří ještě před tu tribunu ukázat to, co bychom chtěli, venku je to mnohem lepší, ty zápasy. A druhý poločas po tom gólu, si myslím, že se ta hra úplně zlepšila, začali jsme si víc věřit, víc jsme byli na balóně. Potom ty penalty, myslím si, že tam šli hodně nešťastně, jako fauly to byly, bylo tam slyšet ten dotek. A dobré, jsme rádi za to, že jsme to dneska potvrdili a tak to výsledkově. Hru musíme zlepšit ještě určitě. Co říkáš na 3 penalty Patrika Naňáka? Tak Nani tu levu má jistu, já mu věřím. V Boršicách to zkusil Přema, říkal, že si věří, ale nedal tam do toho úplně všecko. A Nani to má jistu tu levu, takže tam jsme věřili, že to dá 3x. Asi se s ním teď nevydržíme, ale je to tam 4-0 doma, takže já si myslím, že dobré. Maťo, tvoje hodnocení dnešního utkání s Lukem? První poločas špatný z naší stránky, velice špatný, to, co trenér po nás chtěl, jsme vůbec nehráli. Záloha nám vůbec nehrála ani útok, ani obránci, to špatně nakopávali jsme balón, bylo celých 45 minut špatných, žádná šance, nic. V druhém poločase trenér zvýšil hlas a už to bylo lepší. Jsme to rozjezdili, bojovali jsme, jezdili jsme po zadku a už to mělo smysl. Patriku, to se takhle nevidí, aby střelec si šel kopnout všechny 3 penalty, které byly dneska v utkání. Minulý týden taky v Boršicích byla, teď byla, tak jsem určený, jsme tam tři určení, tak jsem si to vzal, první jsem kopl, taky na druhou jsem si věřil, a když už byla třetí, tak už jsem musel jít. Co říkáš na ty situace? Byly to fauly? Jo, tak jako i kluci z Luku říkali, že ty fauly byly zbytečné od nich. Jako jasné 3 penalty, rozhodčí to písko skvěle. Paťo, my máme po 4 kolu 12 bodů, lepší to být bodově nemůže, výsledkově tady trenér jim kapitán hodnotí, že to ještě není ono, co ty na to? No, jako to mají pravdu, pořád si to sedá, hledáme se, není to ono, vždycky máme tak 15-20 minutovky fakt dobré, spíš venku se nám hraje líp, podivu, ale tak doufám, že se to bude lepší už jenom, ale tak výsledky jsou, no, tak buďme rádi za ty body. Patriku, děkuji za hodnocení a co ti daří. Taky, díky.